České Vánoce by nebyly bez české mše vánoční hejmistře Jakuba Jana Ryby. V Heřmanově městci budete mít mezi svátky příležitost toto klasické české hudební vánoční dílo slyšet. Zve vás pěvecký sbor Vlastislav 27. prosince, čili hnedka po Vánocích v 17 hodin do kostela svatého Bartoloměje. Nejenom, že uslyšíte tradiční rybovku v podání pěveckého sboru a varhan, ale také si budete moci prohlédnout vánoční zdobu kostela a heřmanoměstecký vyřezávaný betlém. Takže těšíme se na vás 27. prosince v 17 hodin v kostele svatého Bartoloměje.